Jak to mám udělat, počkej. Ty se naroztrhla? Počkej. Není to úplně jednoduché a je to obrovská práce, nejenom materiálně to dá dohromady, ale taky personálně to dá dohromady. A nám se opravdu povedlo tam sesbírat tým báječných lidí a naprostých špiček ve svých oborech, ať už to jsou hudebníci, účinkuje tam s náma Epo kvartet, není dneska lepší kvarteto, co je v republice, co hudebník, to solista, naprosto jednoznačný. O zpěvačce a solistce vůbec nemusím hovořit. Píše práska, koně šílí, mrtvá láska, už je příli, moře sínu, řeka máme, slzy sínu, špatný zprávy. Myslím, že ten repertoár je natolik pestrý, že každý, kdo bude mít chuť, bude vstřícný a bude s radostí na ten koncert přicházet, tak si tam najde minimálně jednu oblast, která ho bude jako velice bavit. Nejlépe všechno. Já jenom zmíním, že 15. října černobílé turné startuje v Praze, tady v Tip Sport aréně, pak 17. bude v Pardubicích, 19. v Ostravě a pak se přesune na Slovensko, kdy 21. bude ve Steel Arena v Košicích a 23. na zimním stadionu v Bratislavě. Veze to 8 kamionů, 15 doprovodných vozidel, celková váha techniky je asi 100 tun a rozměry té scény jsou 28x16 metrů. Ti pánové to vždycky staví asi 14-15 hodin a pak to bourají asi 7-8-9 hodin podle podmínek toho daného stadionu, takže to je opravdu něco nevídaného. A mám vyřídit ohromné pozdravy od Martiny a Zuzky, které byly těmi dvěma hlavními tvářemi, kterým konto bariéry díky vám loni pomohlo. A strašně moc zdraví, vlastně ty peníze jim ohromně pomohly, tak my strašně doufáme, že to letošní turné vlastně přinese to též. Tu radost v tom ne úplně lehkém osudu těch lidí a to, že ten osud bude o něco lehčí než bez vás. Takže ještě jednou díky. Mně se tady ta písnička líbí a já, i když samozřejmě mě malá taková jakože otázka napadla, mám ji vyřadit? Ne, stojím se za tím a kdybych cítila, že to je chyba, tak bych se do toho vůbec nepouštěla. V tom si myslím, že mám docela cit. Je důležitý, aby zpěvák, aby ten lídr věděl, co chce a aby věděl sám, kudy chce jít a co se mu líbí a co ne. Já se na sebe nenechám jediný ani boty dát jiným, kdybych je necítila. Vstupenky jsou samozřejmě dávno v předprodeji, opravdu ubývají velmi rychle. Takže kdo si chce zakoupit vstupenky na černobílé turné na ty 3+2 koncerty na Slovensku, tak by si měl pospíšit. Ono se potom opravdu stane, že najednou zmizí a nebudou. Pokračování pro lidi, co to neviděli, a pro lidi, co to chtějí vidět znova. A oni musí vidět, že přijdou opravdu na ten samý.